Pojďte se víc rozkročit. Výborně. Záda udržte rovně, kostrč směrem do země, hlavička do stropu, široký ramena, lopatky směrem do kapes, do kalhot. Uděláme si nitrobřišní tlak a pojďte mi do dřepu, tak aby kolínka směřovaly nad druhý, třetí prstík, nesmí utíkat dovnitř. Výborně. A teď zase zpátky nahoru. Tak a zase další dřep. Perfektní. Co nejnižší s krásnýma rovnýma zádama. Perfektní. Stačí. Chyby, které nejčastěji děláte. Pojďte do dřepu a utíkají vám tam kolínka dovnitř, prohýbáte se v zádech nebo naopak vyhrbujete, utíká hlava dopředu, krčí se ramena. Tak, výborně pojďte narovnat.